Dneska se tu děje hasičské cvičení, a to proto, aby jsme si všichni v reálu vyzkoušeli, jak to je, když nastane situace, kdy se musí třeba zachraňovat zranění z lešení, kdy se musí využít žebřík, slaňování a tak podobně. A zde na Hlávkové škole nastala ideální situace v tom, že se tu zrovna opravuje, tudíž jsme té situace trošku využili, svolali jsme cvičení HZS, hasiči si tady odcvičili opravdu tu záchranu toho zraněného a po cvičení jsme teda udělali akci pro děti, v rámci prevence se děti seznamují s hasičskou technikou. Myslím si, že to má velký dopad na to, že ty děti potom se nebojí to použít, protože ideální použití hasičského přístroje hned v první fázi požáru, kdy samozřejmě tam hasiči většinou nejsou a jsou to většinou oznamující nebo podobně. A teď vlastně bude léto, hodně děti budou hodně doma, různě venku a tak si myslím, že se potom nebojí tolik to použít a může to zachraňovat. Toto je požární poplach. Prosím, opusťte okamžitě budovu nejbližší. Zilka nepojď, to hodí. A budete podávat hlášení podám já. 6A 17 přítomno. Děkuji. 6B z 23 21 přítomno. 2 chybí. No. Jako absence. No. Ano. 21 přítomno. Tak 7A 18 přítomno. Když chcete podávat informaci velitele záchranného, zahrnete nějakýma číslama. Já si myslím, že pro mě, pro velitele záchranného, když něco bude dít, bude hrozně důležitý, když mi řeknete, chybí mi jeden řád, byli jsme v třídě to a to patro. Jo? První myšlenka, kterou jsem měl, bylo provést nějaký výcvik na záchranu osoby se srdeční zástavou na lešení. A po domluvě s panem ředitelem, s panem Machem, jsme se dohodli, že bychom to mohli trošičku rozšířit o preventivně výchovnou činnost, která je zaměřená na požáry. Používání ručních hasičských přístrojů a trošičku to jakoby přiblížit k tomu, aby ti lidi věděli, jak se to prostě má používat ty hasičské přístroje. Houbice. To je celý. Jo? Namířím, hasím. Všechno. Je to úplně jednoduché. Ta pojistka má tady takovou plombičku. S tou plombičkou nemusíte vůbec nic dělat, ta plombička se vytrhne. Jo? Je to úplně, potom si to zkusíte. To je další jako jedna z problematik požár jedlých tuků. Může se to stát každému v domácnosti při smažení řízků anebo něčeho takového, tak aby lidi měli v podvědomí, že se to opravdu nemá hasit vodou, protože to je první jakoby instinkt těch lidí, co udělají, že na to existují jednoduchý různý způsoby a ty jsme jim tady předvedli. Ještě to nemačkej, jsem to začal docela. Hospoda. No. Mami. Tak. Hodím odsaď. Namíř a pál. Vymuště. Hotovo. Tady mám strojovnu, celý auta, tady moc ovládám stožár, ovládám všechno. Tady jsem schopný si i nastartovat auto, čudlíkem. Takže po cvičení, kterého jste mohli asi část vidět, tak pokračujeme v prevenci, kdy děti si vyzkoušejí, jak to vypadá, když něco zahoří, jak reaguje třeba horký olej, že jo, na vodu, jak vypadá uhašení požáru, hasičská technika, dronové auto, žebřík, slaňování. Prostě děti si můžou reálně vyzkoušet, jak to vypadá. Včetně teda zakouřené místnosti ve škole, kde musí hledat někoho, kdo tam zůstal.
protože tam to jsou čistě dronový auta. Ty mají drony, jenom ty vybavení, nemají i tuhle, ale mají to čistě jenom na drony. Tohle z toho je, když to řeknu, dronový, přenosový, štábní a velitel zásahu. Tady může být velitel zásahu. My jsme přemýšleli, co dál jakoby pro ty děti vymyslet. Vymysleli jsme zakouření diskotékovým kouřem jedné učebny a dali jsme tam i 80-kilovou figurínu, aby lidi, nebo ty děti staršího věku si uvědomili, že ani jakoby lidské tělo není jen tak jako snadno vytáhnout a ta orientace byla hodně stížená. Když přezkoumáváme terén, držíme se při stěnách, aby jsme se neztratili. Držíme se vždycky ve dvojici, takže jedna dvojice půjde tudy, ještě stůj. Druhá dvojice půjde tudy. Držíme se při zemi, takže běžte prostě na 4 a ta druhá bude s tím druhým pořád v kontaktu, třeba se bude běžet za chodník. V zakouřené místnosti ve škole máme teda figurínu, kterou děti, které vejdou do třídy, musí v tom zakouřeném prostoru najít a zachránit, vytáhnout ven. Není to vůbec snadné, radím jít si to vyzkoušet, musíte opravdu ideálně po 4, ten prostor je reálně zakouřený a ztrácíte orientaci a musíte si tam prostě nějak poradit. Víc, tak si pomožte, no? Úplně, abychom ty ruce nekloubili úplně, no? Tak, ale musíte všichni jako spolupracovat. Já budu do ruce. No, tak nemá ruce, dobrý. Ono to simuluje vlastně mrtvou váhu člověka, 80 kg, přesně jak jste řekl, a oni aspoň si to vyzkouší a ví, co to znamená. A ví, že třeba sami to nezvládnou, že třeba ve dvou si pomůžou a jsou schopni otáhnout i dospělého člověka kousek, což ve většině případů stačí. Tak zkusíme ho dát aspoň k tomu počítačovému slovu. V tom povrchu. No, tak, ale nahoře já si tak 600 stupňů, takže... Ale poradně. Já asi hlavu ne, nějak. Ne, no. Hlavu neřeším. Tak poradně. Když to dáš takhle na kolena. Pojď. Vemeš si tu jednu ruku. A takhle si chytneš. Tak máš padlo, za který se můžeš držet. Takhle to dopaží. Dáš si do potřebu a takhle se ho utáhne. Jo? Máš si ho na kolena. A ještě výš. Co nejvíš to jde, jo? Budeš to pak mít jednodušší. Ne, podpaž ruce. Obě? Jo. Nejdřív se chytni jednu, pak se tam položí druhou. Jo. A chytni se ho taky za to třeba. No to jako já bych to chtěla, ale... Jako... Tak aspoň tu jednu, no. A teď možná může tlačit hlavou. Jo. Ale takhle se jako... Ještě jedna možnost, když jsi takhle. Tak je, že si ho dáš takhle. Je to, když je pak někdo těžký, tak se jako nic sedneš. A ty ruce si dáš takhle přes kolena. A takhle se ho jako odtlačíš. Dokážeme ty lidi přesvědčit a musíme si to taky natvičit. Jo, z těch bytů a ta výšková technika je teď hodně podporovaná, takže i k nám do Aše by měl přijít žebřík, ne takhle s takovou dosažitelností, jako mají v Chebu, ale jenom 30 metrové, což je pro naše podmínky dostačující.